Co kdyby si zapl Dark Souls? No jo, prdele. Toto je smrdovina, tadyhle ten začátek. Si děláš koby, ne? Děláš kozy, ne? Zahraješ novýho Quakea, už jsem ho streamoval. Ty píčo. Takže vole, tady je Mastermind spolu se Cyberdemonem, hezky vedle. Tak proč ne, že jo? Že dole je prasárna, vole. Musíme ještě zkusit dvoje Big Fucking Gun. Kurva! Ty byly životy ve dopí! To je sračka, ty vole, kurva! Už jsme byli hodně blízko. Jdu zítra na bílýho talenta. To teda jdu. Seberu tohle. Ty jsou pak životy, ale to vezmu až později. Jak daleko si ve hře? By si měl vědět, ne? Nebo mi snad chceš říct, že si nehrál Dooma? Ale kurva! Tak. Jelikož tě sledují děti do 15 let, tak jej opravdu nehrál. Ty přijdeš na stream, aby si tady jako psal, který lidi tohle to sledujou. Teda. Takový, to je vyšší level bytí. Standardní, jako standardní level je přijít a pičovat na samotného streamera. Lepší level je přijít a pičovat na diváky toho streamera. To je mnohem lepší. Nebudu to saveovat, proč bych to saveoval, tohle je easy. Kurva, tam je Archwell, jak to jsme vprdili. Dobrý, na dálku mě nemůže zkosit. To je možná, jo.
Komu je tady 15 a vejš? Tyhle, když se zeptáš na internetu, tak je to asi tak důvěryhodný, jakože všichni, kteří sledují Pornhub, že jim je opravdu 18 let, jo? To, aby bylo jasné. Proč je tady tolik raket? To je hezky na doplnění. Ale. Sejvíček 42. Asi. Ty vole, už jsem bose porazil, co tady ještě může být? The fuck? Tohle je divný. Pojď. Kurva, počkat, to je láva? Proč si jíždí dolů? Aha. To mě poster. Jsem si sem šel kvůli... Mně se tady nelíbí, ty vole, já už tu nechci. Kurva drát, já zabiju ty vole, já zabiju ty dva bosse a potom stejně mě ta hra sere z další části, kterou musím proběhnout. To není vůbec cool tohle, to není vůbec cool. Co je to tamhle mimochodem? Ale. No, tak hazmat je tady. Ale kurva. Počkej, já se musím nechat vyvíc nahoru. Pa-ra-ra-ra-ra. To je soundtrack zase. No, ale 47 životů, to mi jako teda tady moc neusnadní moje přežití, ne? Ale schovat se za roh, to je mnohem lepší. Nechceš natáčet Nioh? Na to by se nikdo nedíval. Nioh je jedna z nejmíc sledovaných her, kterou jsem tady ten celý tenhle rok hrál, takže... Počkat, jak to je s těma... Oho, vy fakt můžete mít dvě, ty pičo. To jsem nevěděl, kurva, to je docela šťavnatý. No dobře, teď musíme přežít tadyhle z ty hovna. Bylo těsný. Že já něco kurva říkám, ty vole. Mimochodem tady vlevo nahoře, tam byl mega boost. To já bych měl promazat některý ty savey, já bych to měl ukládat přes sebe, takových, který mám takovou tunu. Jep, tohle to máme. Slyšel jsi o updateu ve For All... Co? Nice.
A to ještě nejsou. Hej, tady je, protože jsou kůra. Tak, to si nejdřív si sbírám opatrně. Mně nic. Bude v blízké době nějaká příběhovka nebo horor? Však tohle je příběhovka. Tohle je příběhová, hororová hra. Já nevím, co víc chce večere. Tohle to je hororová hra. Je to o životě, je to prostě příběh o životě démonů. S tím, že si v klidu chtěli žít a napadnout, chtěli prostě v klidu si žít a napadnout planetu. No a prostě pak potkali Doomguye. Až se ty svině. Kurva, jsem se zajel dolů, ve. No. Dobré. Teď co toto je zase za soundtrack tohle to. Chlapci. Tak, jen se tam opečte. To je pičovina, ty jeho naváděný střely. Ne, jsem ale nechci, díky mnohokrát. By nedopadlo tak dobře. Teďko by se docela hodil safe, hej? Tři čtvrtě nábojů vedle. To je hold doom. Většinou nemáš čas na to, aby si myslel na nějakou spotřebu. To prostě střílíš jak americká armáda, ty vole, já se snažím tady živit, ty vole, zbrojní průmysl. A ty mě ještě kritizuješ. Čím víc nábojů vystříleno, tím víc pracovních míst. Kurva! Make America great again, vole! Máš něco proti Trumpovi? Počkej, dával jsem safe nebo ne? Počkej, ty vole, já dám ještě jeden pro jistotu. To je metal toto? To se mi to moc nelíbilo, zkusíme to tady. Teď to vypadá líp. Piče, moc ne. Kdy bude, jestli bude ten retro měsíc? No, já jsem ho furt neudělal a on se tak nějak udělal sám. Jakkoliv to teďko vyznělo, protože jako hráli jsme tady dost retro her, že jo? Byl tady Vietcong, byly tady ty Harry Potterové, máme tady teďko Dooma, hráli jsme ještě další retro věci, Raymana jsme tady měli, že jako za poslední dva měsíce jsme hráli tak půlku her, prostě to byly retro věci, že jo? Nebo ne úplně, no Gothic ještě, jasný. Takže sice jsem neudělal jako oficiální, právě jsem neudělal jako oficiální retro měsíc, ale ono tak nějak jako tady bylo retro poslední dva měsíce hodně. Shreka dvojku, tyhle, nejasný. Shrek dvojka, teprve, to je kvalitka. Jaký je sub goal? No žádnej, nebo takhle, že jako já nevím, co jsme žádnej. Ale asi dáme 12 hodinovku s Radovanem tenhle pátek už. A teďko, co je splněné, tak hrajeme Dooma a ještě pak budu hrát Demon's Souls. Ne, asi proč udělat jeden retro měsíc, když můžeš udělat dva poloretro měsíce? We smart. We loyal. To zase je. Z jaký dimenze mi sem lezou, skurvy syni? Čere za nový subs má měl být Jarda Kovář? Ne. Ne. Který tlačítko to bude? Jestli to nebylo, co tohle? Taky nic.
furt nic. Ne. No už to mám sestavený, dobře. To je přesně, to je cesta takhle krásně k tomu raketometu. Akorát, že mi došly čudlíky. Jak se k němu mám dostat, ej? Aha! Hehehehe. No dobře. Vy čupky. Já vždycky, když tady vidím to, ne, tolik těch impů v tadyhle jako takhle v trošku temnější části, tak ty krávo, si vzpomenu, že jsem jako to, že když jsem viděl fotky Dooma v časáku, tak jsem se bál ho potom hrát, jo, protože ty vole, už jenom ty fotky byly pěkně děsivý. Dobrý. Tak. Tady savenu. Perfektní. Kurva, který port? Čede doleva nebo doprava? Máte smůlu, vybírám já. Do piče! Měl jsem se zeptat radši vás. No tak to jsem teda. Kde pak je můj save? To jsem zase zpátky tady. Takže já musím mezi ty démony. Měl říct, že špatně pochopil pravidla. Počkej, co je tady leto? Ho, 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 ho. Tady se hezky restockneme. No co je tady ještě druhý čudlík? To ve kterém portálu jsme byli? V tomhle tom jsme... Jo, jasně, tady se stálo za píču. Tady se hlavně nemůžu ani hnout, že jo? Třeba už žlutej klíč. No, munice je na tom bídně. Ještě jedno. To dáme teďko. Jarda, přišli dva saby. Jede, vole, přijde. Já tam nedám, vole, dalšího Jardu, sorry. Kurva. Co je to tady pěkný, jo? Yes, to je to, co potřebuju. Ha, 200 na 200. Ještě jdeme zpátky. No to je parádička toto. To je parádička. Tak. Jarda emote, to nemůžu čerit, to bych dostal ban. Tak. Tak. Vezmeme klasickou broku. Čeká, byl to tenhle? Ne, tak jsem zase blbě. A jeles ten to byl. Ale kurva. Proč se mi ty vtipy líbí, halo? Jo, pro tebe už není záchrana, brachu. Ježiši. Mám, vidím tady hazmat? Hell yeah. Momentíček, chlapci. Až mi vyprší ten jeden oblek, tak je tady ještě druhý. To tady je třetí, to je paráda.
tady v téhle zelený sračce si tady můžu klidně ustlat a jsem úplně v pohodě. O ne. Dobrý, začaly mi vyjebávat baterky, teda no, baterky v hazmacu tu asi, pěkný, díky, to se hodí, dostal taky. Ty vole, tady je i nesmrtelnost, tak ale do hajzlu. Ale kurva. Tady odsud tam budu moc nalítnout. Počkej, tam něco dobrýho, je tam modrá. To přebíjení je úplný ASMR. Já, Ládo, je to tam rychle, bam. O ty vole, no to tohle. Jestli to trefím. Jakože spíš ne. The big fucking gun. Tvoje, já nemám big fucking gun. Co je špatně? Že je to tam čistý, jak tač. Ty jo. Tohle si to nedám dolů. Tohle jak je. Tady jdeme normálně. Sedmičku. Mačkám sedmičku. Tady není big fucking gun, Viktore. Normálně mačkám se, šestka tu je, sedmičku mačkám, já nemám big fucking gun teďko totiž. Jaha, my musíme tady semhle. Děkuji, kurva, to je munice. No dobře, dnes zase, ok, za stolíky nebylo, ale potěší to. Ty vole, já mám novej talent, ok, já se to vždycky ukládám. To pokaždý ukládám, ty vole, na konci levelu. Tohle bylo At Hell's Gate?